Pedro. Nic, já to nebudu hrotit, já to nechám takhle blbě, ten žebřík a... Prostě pak to někdy upravím. Až se mi bude chtít. OK, ahoj lidi. Kogias, Ender, oči za skoro cokoliv. Jo, to bych musel skoro cokoliv mít. Wow, Pedrův ale sleduje víc lidí než Mentův. No, protože mi to chlapci z Minecraftboxu dali prej na Skype, nebo teda na Facebook. Takže proto, jinak samozřejmě já bych tady tolik lidí neměl. Petr, řekni Krafovi, ať se podívá na e-mail. Krafe, podívej se na e-mail, že prej tam máš něco strašně zajímavého. Petr, sleduješ co to je? Big Bang Theory, jo, jo, jo. Nahatý obrázky. No, za chvíli ukážu ten Ježichovo Skype, takže rozhodně neodcházejte. A abyste taky z toho něco měli, že tady takhle se mnou to přetrpíte. I fanoušci Minecraft boxu, takže tak. To není on, to není on, já mám tam opravdu Ježichovo Skype, nebojte se. Všechno bude. Ne, tak víš co, to nevadí, ne. Ne, tak to je jasný, že ho nedám, no. Tak, ale jako... No, zatím jsem toho našel hodně. Pedro, dej sem link na tvůj PC. Jo, jasný. Ne, ne. Pedro, co Red Hoti? Red Hoti překvapivě dobrý. Překvapivě. Ale může House napsat, jak se mu líbilo, jestli kouká. A proč mi nejde, když tam zadám? House prej potom, hlavně po Redotech, že prej se mu líbila ta akce. Ještě do toho nepopsájeme, to blbý. 69 mě uráží. Ale lávo. Ty jo, mě nějak bolí v krku. Já jsem dneska byl na kontrole, takže oficiálně už bych neměl mít angínu. Ale jak se tak poslouchám, tak je to možná trochu jinak. Tak okolik, o 3 to budu dělat. Ale zatím jsem teda našel úplný kulový. Pedro, máš mě radši než paní Pedrou. No jasně, tebe přesně zrovna se na té myslel, jak tě mám rád. A že tě mám mnohem víc radši než prostě svou ženu, že jo. Logicky, úplně. Pedro, jdi spát a pust tomu paní Pedro. Jo, jo, to byste koukali. Děkuju. 5. Tak už by ty lidi ale mohli se nějak dostat do fáze stagnace, protože už pořád přibývají a pak se i chat zrychluje. A lituju teda Gry, který tam banuje. Tak já jsem mu řekl ještě, jestli ti bude chtít, s tím, že jsem čekal, že tady bude prostě pár lidí, protože ani nebylo informační video, ale bohužel no. V pohodě, to já se nezlobím. No, ale Gry má dost práce, no. To je možná, že fakt asi už by bylo na čase asi, abych někomu, už mi to nabízelo dost lidí, že by mi pomohli s tím, že by dělali moderátora, tak možná už je na čase, abych někomu fakt řekl, protože... Gogu bude mít radost. Tak Ježichovo Skype dám aspoň Gogovi, to bude mít Ježich taky radost, co jsem tak pochopil. A Redstone. Už jsem si ho přidal. Jo, a já mám to Fortune od Krafa a vůbec jsem ho nepoužil na to uhlí, to jsem pěkný hlupák. Hlupáček. Oh.
tam je láva. Nebo ne? Ne. Uf, teď jsem se tak, jak se tam jakoby zasvítilo. Jo, jen tak neberte to přidat Goga, to je nejhorší, co můžeš udělat. Tak, už nechci žádný redstone. Je, ten písek, ten štěrk mě hrozně vadí. Co je na tom tak špatná? Pedro, pozdravujem preparátora. Preparátor ten tady není, ten je na jiném světě. Tak moment. No, dobře. Já už si nějaký diamanty. Diamanty. Pedro, hraješ Team Fortress? Ne. Nehraju, bohužel. Já hraju jen Minecraft a Simíky a to je všechno. A Diablo. A Diablo už moc nehraju. Protože ta trojka není nic moc, bohužel. Kraf servíruje neskrafe. ACDC? No, nějak je neposlouchám extrémně. Pedro, paní Pedro je spokojená s tvým... S čím? Náře... Jo, teď když mi půjčil to krafto nový nářadíčko, tak už je to dobrý. Ale do té doby moc spokojená nebyla. Tak. Posluchaj, lunatic. Nic, asi si dám, nebo ne, ještě ne. Nebo já to pak rozdělím na dva party, asi až to budu upovat, protože 30 minut je. Tak akorát, na půl. Pedro, kdy budou simíci, prosím? To nevím, buď budou simíci zítra, nebo v neděli, ale spíš v neděli. Ale docela to bude trošku zalagovaný, no, protože, jak říkám, musím ten komp nějak už s tím něco udělat, už je to neúnosný. Takže... Ale bude to už nový díl, bude to 9. díl už nový a nebudu vám říkat, co se tam bude dít, ale má to asi 18 minut. Jak se máš? Mám se dobře. Petro, prosím, budeš tím hal. A tedy všichni hrdinové. Vůbec už nestíhám. Už to nestíhám číst. Takže bohužel. A mohl bych jí dělat něco, mohl by vám jít ukázat Krafov baráče, když bych tam trefil, ale já tam asi netrefím a tak, a Hauzovo a tak, ale, a Ježichovo a tak, ale já tam netrefím, takže máte smůlu, takže někdy příště třeba, a nebo oni určitě budou streamovat taky někdy z tohohle serveru možná, Kraf tuším, že už streamoval, ale nechci říkat něco, aby to nebyla pravda, ale myslím, že jo, a takže se může, takže oni vám to určitě rádi ukážou. Podroději se na dynmapu, to můžu, ale teď já nechci jakoby, tady je to takový trošku hůř asi udělaný, si myslím, než na tom Twitchi a tady se to tak jako blbě překliká, teďko já v podstatě na internet se nemůžu podívat, protože za prvý by tam prostě, nevím, co bych tam náhodou otevřel, co bych nechtěl, takže radši se tam dělat nebudu, ale vím, že se můžu podívat na tu mapu, no, dynamickou, ale to až třeba někdy, já teď říkám, oni to spíš si kluci odstreamujou. Třeba by se tam objevilo něco jako u Gonkyho ve videu, nebo tak. Nějaký takový stránky pomocný. S tutoriálama. S Minecraft tutoriálama. Co tam máš za domovskou stránku? No tutoriály do Minecraftu, víš co? Tam mám. Pedro, můžeme na ten server? Ne, už jsem to říkal, že... A hlavně ten server ani není můj, takže jestli tak... Pište Krafovi, on bude mít hrozně velkou radost, když mu napíšete, ale... Ne, určitě ne, ten server má tuším 10 slotů, co jsem koukal. A je opravdu určený jenom takhle asi pro pár jakoby lidí. Pro pár lidí, takže mu... takže sorry, takže mu ani nepište. A... Takže tak, no, takže rozhodně mu nepište a je to zbytečný a... Ani vám sválně nebudu dát IPinu, aby... Nebo ani nic, kde byste si něco mohli najít, ale rozhodně fakt mu nemusíte psát, protože opravdu láska na tomto serveru jenom kvete. No, takže tak. Ahoj, kdy, Krafáku, kdy bude LP? Moje oblíbené dotazy. Miluji takové dotazy. A já budu muset natáčet dneska ještě.
protože v pondělí teda dá pryč. Že na mě něco spadne? Ne, nespadne. Železo, super. A co budeš natáčet, Pedro? Musím natočit přes víkend, abych měl na příští týden aspoň tak 4 videa bych chtěl natočit. Aby to 2 zítra a 2 pozítří, aby to mělo jakoby, abych nebyl unavený, ale abych měl aspoň nějaký, ale Bůh ví, co se stane, no. Do zítra ještě je času dost a ve mě se to vždycky zlomí, nebo se stane něco jiného, takže nikdy nedodržím plán nebo představu. Poprvé, co jsem stihnul Pedro livestream. Fakt, jo, teďka poslední dobou streamu často, tuto asi třetí livestream už za jeden týden. Řekni, co? Pedro vymyslel jméno Pedro. Jak si myslel jméno Pedro? To nevím už. Zkaši Žichové, ať natočí s Gogem něco, mohlo by to být zajímavý. Kdy bude The Sims 3, nevím, kdy bude. Já si vypnu chat, to bude asi možná nejlepší. Protože to je asi snad jediná výhoda, co tak já vím na livestreamu, že se dá vypnout chat. Jak to vypadá na povrchu? OK, na povrch můžeme zajít. Ježich natáčí do pondělí / úterý, to mi dorazí, nenatáčí, jo. Já neumím číst, totiž nenatáčí. No, vidíte to, Ježich nenatáčí. A Krafák říkal tady, když ještě jsem nestreamoval, že prej zítra vydá 4 let's play za sebou v řadě, abyste se měli na co koukat. Že jako bonus nakonec prázdnin, že to prostě dneska v noci natočí a vydá 4 let's play najednou a dostaví v podstatě celý ten barák v těch simíkách, takže určitě se podívejte na jeho kanál a uvidíte tam spoustu nových videí, těšte se. Sakra, pořád štěrk. Ježichu, jestli natoč něco s Gogem, tak tě zabiju. Proč? To by mají fanoušci pravdu náhodou, že by to bylo zajímavý, to by bylo náhodou vtipný. Já jsem dneska zrovna náhodou koukal na Goga a nějaký jeho záznam s Cvrčkem z Brna a bylo to docela vtipný. Hlavně ten finish, ten konec toho videa byl moc pěkný, se mi líbil. Aspoň teda některé části toho konce videa. Který je větší uchyl. Pedro, koukni na Skype. Kouknem na Skype, len co dotočím tento livestream. Pedro, Kraf, Konky, jeden multiplayer, to by bylo super. Myslíš, že dosáhneš 1000 viewers? Nevím, ale obecně platí, že na livestreamu má asi, nebo myslím si, že to asi tak má každý podobně, že čím méně lidí, tím líp. Samozřejmě pokud to nejsou dva lidi, že jo, ale když je to třeba, mě vyhovovalo vždycky jako 50, 20 až 50 lidí, to bylo optimální, že to fakt mělo tu atmosféru a to, takhle už jakoby nestíhám, hele, Jukebox Zero, nebo ne, je tady 950, 927, Vzkaz pro Hause, místo pokrevní host měl napsat do popisku levná pracovní síla, to je pravda, ne, počkej, levná, jako docela, tyjo, Minecraft za to, že mu tam natěží tyjo 200 koblů je docela dobrý. Když tak já se taky nabízím jako levná pracovní síla. Kdyby někdo potřeboval. Awesome. Pedro, je. Yeah. To je ona taky. Mám ty ovečky zabít. Jo. Jasně. Ne. Nemohl by jsem najmout na operativně, pojď makat ty Ukrajinče, poslechnu krafarači, proč, zabije, a ti zabije, já ti obě zabil, ne, nezabije, zůstanu sem s tím, zaplácnu dárek narozeninám, jo, to je dobrý, tyjo, to jako splácnu takhle dvě mouchy v jedné ráně, to je fakt dobrý, to bych taky měl udělat. Pedro, nevěř lidem. Pedro, máš rád fotbal? Jak maká? Grune, Pedro došlo. Rampo. Co to je? Já jsem holka, Pedro. Nemám ráda, když mě mluví mužský. Aha, promiň. Jo, takhle. Ty jsi zatracený. Jsem, no. Jsem. Já opravdu. Je další dia, to si děláš srandu.
Ani nevíš proč. Vím proč. Uvědomil jsem si to, vím proč. Krafielakr. A kecá, nemá žádný diamanty. Nemá nic. Jdi na povrch, prosím. Nemá štěstí, nemá nic, kecá. Lže. Nemůže mít diamanty, když já jsem ještě žádný nenašel. Ježíšku, jak už já spawner. Inga. Inga. Nějak prostě tam je. Redstone. Děkovačka, Pedrok. Nahlas. Přečti jen ten Grunex, přečti nahlas. Mám přečíst Grunex nahlas. Tak čtu Grunex nahlas. Grunex, Grunex. Proč si to přečítáš? Mě nepochází o tom, že jsem ho našla. Co dělá paní Pedroa? Paní Pedroa je momentálně asi ve sprše. A nebo kouká na televizi. Na chvíli Pedro krásně se zabil krávy, jo. Inga hraje se mnou. Tohle je můj první, běž okrás krafáko. Jo, to bych se mu do těch truhel musel dát dostat. Ty jo, ale já chci už nějaký diamanty. Diamanty, ale už mám level 20, to je fakt jako jízda teď v tom novém updateu. Že opravdu ty XP farmy jsou v podstatě zbytečný. To je můj první. Nechtěla s den mapou. Ty jo, aspoň jedny. Jsem na správný úrovni? Jsem na úrovni. Správný. A docházejí mi krumpáče. 1000 viewers. Oh. Tak končíme. No, teď mi praskla i lopata, takže já jdu asi fakt na ten povrch. Protože... Moment. No sakra, běž. Tak. Housy, LP, kdy bude? Kde pracuje krásou radky k baráku? Pedro, jo, jak je? Jak je to server? Jo, server je to tajný server. Čus, Pedro. Pedro, kdy budou Sims 3? Pedro. Kdy budou Sims 3? Myslíte ty Krafovo? Ty by měly být zítra, no. Říkal. Zítra, že bude stavět další část toho baráku, takže se máte na co těšit. Tak, já jdu nahoru. 1000. Pedro, kdy natočíš vlog? Vlog už je dávno natočený, takže... Ten teďka ne. Vlk už je dávno natočený, takže to nemusíte o to psát. A fakt nevím, kdy vydám simíky, ani nevím, kdy vydá Krav simíky, ani nevím, kdy vydá někdo jiný videa, ani Ježík, ani House. A už tady mám hezky trávu takhle docela dost, takže to je fajn. Se mi líbí. A teď, co jsem to chtěl? Uklidit to do bordel truhly, nebo ne? Nebo tady s tím udělám novou bordel truhlu. A za stolik toho jsem nenatěžil, tyjo, jenom půl staku. To si radši uklidím. A můžeme se jít teda podívat někam. Někam ven. Mohl bych si vzít rovnou, bych mohl pokácet dřevo, jestli bude vyrostlý. Jestli najdu sekiru nějakou, ale asi nenajdu. Ne, tak jsem úplně... Uděláme si železnou. Ne, uděláme si kamenou. Uděláme si železnou. Nevím, na co bych šetřil furt železo. I když, no, jo, uděláme si železnou. Teď mám ještě tam vlastně půl staku. A tak. Pedro, natoč vlog s paní Pedrovou. originální požadavek. Tak, tady zkusím. Tady je venek. Tady, kdo to neviděl venku, tak je venek. A teď já nevím, Krafe, řekni mi teda souřadnice tvýho baráku, jestli teda koukáš ještě, já tam nějak zkusím dojít. Protože tuším, že ty to máš tak nějak nejblíž, nebo Ježich to má nejblíž. Jednoho na spawn. Tak moment.
Tak ještě počkej, ještě to. Ještě tady něco dodělám teda. A nebo ne, tak já jdu na spawn. Oh. Krve, co je ta věc? A teď počkej, teď kudy jsi to šel? Ty jsi šel tudy nějak, podle mě. Oh. Jo, on je tady. Jo, jdu za tebou. A doufám, že už si upravil cestu do dolů, protože jestli tam spadnu před 1000 lidma, tak můžu přestat natáčet. Má vyhodilo ty věci. My chceme paní Pedrovou. Paní Pedrová nechce. Ale paní Pedrová nechce. Jak to má najetý, ne? Tu cestu, jak jde úplně po slepu. Ale pavouk. Já chci string, já chci na to. No, no. Tak, dobrý. Pat mi string, ne. Čekaj, a kudy tudy? Za krafem jsou nějaké černé. Jo, to on dělá občas. Prase. To nechám vejít. Ale pes, tyjo, já nemám kost. Ale tohle je něco svítivýho. To je asi krafo, a tady byla, tyjo, teď se mi ztratil, a jo, už to. Tady bylo asi krafoletní sídlo a byl tam kostě a byl tam pes, takže to je krafovo sídlo tohle. Zrovna prší, to je super, to jsme rádi. A hele, koho tam má, jo, on tam má takhle pomocnici, jo. Aha. Kraf to má zařízený skoro jako house. Jo, nemá to upravený, je to jenom pro šikovný lidi, tak tam radši vám to ukazovat asi ani nebudu dole, i když tam je to pěkný. Nebo tak tam jdem, tak on tam skočil. Ne, neskočil, dobrý. Ale skočí. To je krafovo důl, zatím to teda moc nevytěžil, jak jsem koukal. Nebo jo, tady to je nějaký už divně zazděný. Nahoře? Jo, nahoře těží. Aha. To mám mít. Jo. Co tu děláš, pane bože, bav? Ježík tam. To se zvědá, kde vylezem, nebo kam jdem. Zabít Ježíka. Bonnet Bikery hraje. Wow, pěkný důl, krfet, jo. To je hustě. Sluší ti to mezi těma krámo. Jinko, promiň. Pedro, ne, už od 1. října 2011 nekouřím. Inga není Pedrova žena? No, to nevíme, že ho nikdy. Lišáku, zabít Ježicha. Tyjo, kam jdem? Tady dojdem nakonec a otočíme se a půjdem zpátky, ale já už to vidím. Toto není Crazy Craft, toto je nějaký krafovo server pro let's playery. Pedro není paní Pedrová Majda. Paní Pedrová je Majda, paní Pedrová je i, co jste to ještě říkali, Petra a hlavně taky Martina a Ludmila a Veronika, takže tak. Můžete si vybrat. Marcela, já po každý říkám jinak. Monika, jo, Monika je vlastně. Karel, no jasně. Karel. Kdo? Roky. Magda je nejhezčí jméno, co jsi kouřil? Já nic. Monička. Ne, ani jedno z těch jmen, co tady teďkon vážně, ani jedno z těch jmen, co tady teďkon padlo, to není. No. Ani by mi to extra nevadilo, když byste to věděli, ale tak prostě nechci to nějak vyloženě, aby... To bylo. Květoslava. Ne, ona se jmenuje, moje žena se jmenuje Hildegarda.